Ok, lidi, můžete si všimnout, že tady je takový varování, možná si říkáte, že je to úplná blbost, ale to varování jsem tam dal jen tak ze srandy, víte co, ale i tak jako to, co tam dělám s rukama, to není snad ani možný, takže tak nějak. A doufám, že se vám video bude líbit a užijte si ho, zatím čusák. And his name is John C. Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot. Ok lidi, já Oh, you touch my tra-la-la. vás vítám u tohle videa. Všichni jste si mohli všimnout, že tohle je na neobvyklým kanálu. Ano, a i neobvyklý video, ale to možná na tomhle kanálu bude trošku obvyklejší. Je to taková informačka k mým videím na novém channelu a informačka k ostatním věcem, co jak se stalo, a vůbec vám tady musím říct, že já vystupuji z WTF channelu a tak. Jakože jsme se rozhodli, že přestaneme natáčet na WTF channelu, jako nechtěl bych tady teďka nějak moc rozebírat, z jakého důvodu to všechno bylo a proč, ale prostě se to stalo a tak to bude. Takže tak nějak to teďka rozebírat nebudem a budeme rozebírat můj nový channel. Tady bych vám chtěl říct, že na tomhle channelu budou herní a pokusím se dělat i nějaký vlogy. No, s těma vlogama, no to bude takový těžší. Protože vlastně, že ty vlogy, já nemám žádnou zrcadlovku, nemám nic, takže vlogy by byly zatím na mobil a sehnal bych si ještě stativ a tak nějak, ale teďka ze začátku bych normálně začal s těma hrama. Například bych hrál třeba LOLko, no především, jakože LOLko bych hrál, nejsem tam nějak to, já bych asi začal s váma hrát úplně od začátku a pak třeba nechtěl bych nějak moc hrát Minecraft a jestli bych chtěl hrát Minecraft, tak minihry a s nějakým hostem. Rozhodně jakože sám hrát Minecraft, třeba nějaký survival nebo tak něco, to asi by mě nebavilo, takže tak. Jinak tady si můžete všimnout, mám zase takový pozadí Angry Birds. Není to žádná reklama, prosím vás, nemám green screen, takže tak nějak osvětlení taky není nějak moc pozoruhodný, mám tady to. Moje světlo z toho a to. Takže za kvalitu se trošku omlouvám, i když jakože není nejhorší, takže posuďte sami. Jinak, aby jsme neodcházeli od tématu k těm hrám, chtěl bych naháčet různé hry, kupovat si hry, takže tak nějak, kdybyste jako můžete dát nějaký návrhy, na jakou hru bych měl natáčet, já o tom popřemýšlím. Napište, jestli byste souhlasili třeba s Counter-Strikem nebo tak něco bych si koupil. Ano, nemám Counter-Strike, nemám ho, protože mě to nikdy nějak jako moc nezaujalo, akorát teďka jsem si zkusil nedávno neplnou verzi nebo neoriginální prostě a nějak mě to bavilo. Tak jsem si rozhodl, že vám to takhle tady nabídnu, pokud budete chtít, ale jinak si to asi kupovat nebudu. Jinak pokud byste ještě chtěli, můžu vám i na moji soupravu nebo na něco natočit video. Budu si to kupovat mikrofon, budu si i nový sluchátka asi, protože nebo mám dobrý, ale ty se rozbily, takže budu reklamovat nebo to. Koupil jsem si novou myšku včera, takže teďka byste tam měli mít, teďka bude takový záznam ty myšky. Ten záznam, logicky, když jsem teďka říkal. A já myslím, že je to všechno, co bych vám chtěl říct. Zatím čusák u dalšího videa. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's